Jan Zajíc z Házenburka, jako nejvyšší zemský sudí, nemínil ponechat nic náhodě. Na svatého Jiří se měl sejít zemský sněm, na němž se mělo rozhodnout o obsazení uprázněného královského trůnu. Už řadu let podporoval uherského krále Matyáše a jako člen zelenohorské jednoty bálčil za jeho zájmy proti králi Jiříkovi. Když se před dvěma lety jednota katolického panstva rozpadla, uzavřel s českým kališnickým králem Smír, ale králi Matyášovi stranil i nadále. Teď konečně mohl sklidit plody svého mnohaletého snažení. Chápal, že král Matyáš musí slíbit českým utrakvistům nejen dodržování náboženské svobody, ale i respektování politických zvyklostí. Na rozdíl od okolních zemí patřila mezi české zemské stavy nejen šlechta, tedy panstvo, a Afritířský, ale i královská města. Zvláště to bylo trnem v okupanstvu, možná víc než přijímání skalicha. Jako zemský sudí však dobře věděl, že nic nemusí trvat věčně, protože právo vykládají ti, kteří drží v rukách moc. A proto podporoval krále Matyášem. Nebyl to však jediný důvod. V osobě krále Matyáše by došlo k sjednocení zemí koruny české, jejíž jednota vzala husickými válkami za své. Matyáš držel Moravu, měl značný vliv ve Slesku a obě tyhle země se chovaly, jako by nebyly součástí české koruny, či lépe řečeno, jako by se nemuseli řídit vůlí Čechů. To bylo třeba napravit protože v království mělo od nepaměti hlavní slovo vždycky české panstvo. Proti panu Zajícovi seděl v křesle Zdeněk Konopištský ze Šternberka. To on se kdysi zasadil o zvolení Jiřího spoděbrat českým králem, pak se však obrátil proti němu a stál v čele zelenohorské jednoty. Přišel o většinu svého rozsáhlého majetku a teď, ve svých padesáti letech to byl unavený muž, který dávno ztratil jiskru rytíře a pověstného záletníka. Sloužil králi Matyášovi a za odměnu od něj obdržel titul nejvyššího hejtmana Českého království, který ovšem zemské stavy s výjimkou několika katolíků neuznali. Měl druhou manželku, mnohem mladší, než byl on sám. Tou manželkou byla Hostitelova sestřenice Aneška Zajícová z Házenburka. Myslím, že i mnozí utrakvisté krále Matyáše za určitých podmínek podpoří, liboval si Jan Zajíc z Házenburka. Vůči osobností agitace ve prospěch uherského krále byl on. Je na tobě, bratře, aby král Matyáš veřejně souhlasil s jejich požadavky. Samozřejmě jen v hranicích kompaktát. Důvěrně jsem s ním před týdnem hovořil v jihlavě. Tohle je mu, myslím, jasné. Dokonce učiní příslip, že se bude zasazovat o narovnání s papežem. Svatý otec Pavel stárne a je prý nemocný. Na Matyášův dvůr se vrátil legát Lorenzo Rovarella. Ten měl vždycky pro Hunádiovce pochopení. A bude mít, dokud jsou ochotní válčit s Turky. Ovšem na papeže bych se příliš nespoléhal. Dosud přece neuznal olomouckou volbu a odmítl potvrdit Matyáše jako našeho krále. Neuznal ovšem ani krále Jiříka, dej mu Bůh, lehké spočinutí. Lavírovat mezi dvěma bylo výhodné. Teď však na výběr není a svatý otec se snad přikloní králi Matyášovi. Z případného posílení moci uherského krále je ovšem nervózní císař Friedrich a Vetinové a Hohenzollernové taky. Ti nejsou důležití, odmítl to Zdeněk Konopištský ze Šternberka. Většinu času trávil na Matyášově dvoře a byl se situací dobře obeznámený. Mnohem větším nebezpečím je polský král Kazimír. Představ si, s čím přišel. Uplatňuje dědický nárok své manželky Alžbity Habsburské jako sestry Ladislava Pohrobka na náš i uherský královský trůn. Kazimír obratně popichuje nespokojené velmože v uhrách, protože je pravdou, že Matyášova politika je nákladná a už několikrát musel vypsat zemskou berní. Moravské panstvo si také stěžuje souhlasil Jan Zajíc z Házenburka. Ale zatím si Matyáš bere především z městských pokladnic a z toho nás jistě hlava bolet nebude. Má pravdu, bratře? Jistě. Matyášova pozice doma je pevná. On si umí s nespokojenci poradit. Přesto je Kazimír nebezpečný. Proslýchá se, že za ním chtějí naši utrakvisti tajně vyslat poselstvo. Také jsem o tom slyšel, ale toho bych se nebál. Klidnil ho Zdeněk Konopištský ze Štenberka. Polský Kazimír není tak silný, aby mohl zápasit u nás i v Budíně. Bude to jako vždycky. Možná o naši královskou korunu projeví, zdvořile zájem, ale jemu jde o úhry. Kolikrát už Poláci tahali naše kališnické panstvo za nos král Matyáš to vidí stejně. Prozradím ti tajemství. Aby si naklonil české utrakvisty, uvažuje o tom, že na čestné slovo propustí ze zajetí Jiříkova syna. Viktorin by za to vystoupil na zemském sněmu a požádal by české kališníky, aby přijali Matyáše Korvína, pokud by se věci nevyvíjely tak, jak mají. Co ty na to? No to je skvělý pán. Co Rožmberg pokračoval věcně zemský sudí. Byl v politických záležitostech vždycky systematický. Jednal ve Vídni s císařem, ale podle Matyášových zvědů z toho mraku pržet nebude. Tak je otázka, jak zařídit, aby se postavil na naši stranu. Už jsem v tom smyslu podnikl jisté kroky, řekl pišně Zdeněk Konopištský. Jeho nejstarší dcera Kateřina by se měla v dohledné době vdávat. Jednám o jejich zásnubách se svým synovcem Petrem Holickým ze Šternberka. Hmm, zdá se, že nám štěstí přeje, přikývl spokojeně zemský sudí a zvedl číši, aby svému hostu a příteli připil. Do začátku zemského sněmu zbývá týden.